Začalo to, jak přišly ty děti. Počkejte, to nejsou vaše děti? Ne. Jestli tohle dokáže někdo okamžitě milovat cizí děti, byť jsou to vlastně dvoučata, tak je u mě borec, ale já takovej nejsem. No, tak jako, že jsem, a právě se o ně musím postarat. Že já se zdi nezblázním, tak co asi čekáš? Ale moje děti to nejsou, takhle zání tvoje. Jsou to vnoučata, tak tady vychováváme vnoučata. Ano, moje vnoučata. Já jsem babička, tak no, já se o ně musím prostě starat. Tak se taky tomu občas zkus starat o mě. Ty stále jenom slyším ty a tvoje pohodlí. Ty se normálně úplně, jako když tancuješ od té rodiny, ty se vyčleňuješ. Já, když bych je potkala před těma 10 lety a věděla bych, co mě čeká za těch 10 let teď, jak se chováš, tak tě normálně kopnu do prdele, ať si tam zůstaneš. I když se říká, že s věkem přichází moudrost, tak v jeho případě to rozhodně neplatí. Slibuješ nebo ne? Slibuju. Tak, je to tvoje rodina, váš život, jsem ráda, že jsi mi to slíbil. Super. Můžu jít? Můžeš. A můžu se tě zeptat, co je to za nemoc? Nebo o tom nechceš mluvit? Žiť, je to voda, bože můj! Ale jaká voda? Je to žiravina nebo... Dohodka si to může uklidit, taky ne. Ona si to uklidí a to by prostě vadí všechno, tak víš to, tak si to uklid sám. Co by to uklízel já, si to nenadělám. A neřiví mi do toho ucha, mě úplně bolí z tebe hlava. A co to udělá sama? Zmalovaná jak Indián, do toho kdy viděl? Jaký dost? Řekni mi, bojíš se strejdy? Bojím. Sebrala tě doslova do písmene normálně na ulici. A ty se tam velice rychle můžeš vrátit, protože já jsem ti tady přinesla tu tvoji tašku. Potřeboval by fakt nakopat do prdele. Já jsem Monika. Jsem Zuzka. Těší mě. Ahoj. Ty mě už takhle hned ze začátku šviháš. Já půjdu za váma, já nevím kam. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Monika. Roman, dobrý den. Posob. Jsem Sofia. Krásný jméno máš. Tak Zuzano. Ty jste mi psala dopis a já bych teda chtěla vědět, jaký je teda opravdu váš problém. To by mě zajímalo taky. No, můj problém je právě Roman, no. Proč? Když jsem se s ním seznámila, tak to byl úplně jiný člověk. Co to zapříčinilo? No, já si myslím, začalo to, jak přišly ty děti. Počkejte, to nejsou vaše děti? Ne. No, jsou to moje vnučky. No, aha. Právě. A jak by se o ně jako nastálo teď staráte? Já jsem měla dceru s mým bývalým přítelem. A dcera přišla. Pšt. No, přišla na návštěvu a tohle nám tady zůstalo. Jestli tohle dokáže někdo okamžitě milovat cizí děti, byť jsou to vlastně vnoučata, tak je u mě borec, ale já takovej nejsem. No a víte něco o dceři, nebo kdy se vrátí, nebo co se vlastně stalo, že tady nechala děti? Já vůbec nevím, ona přišla s takovým cizincem, chvíličku pobyla, pak najednou zmizela, neřekla ani slovo. A ona byla vždycky prostě do větru. Já jsem vůbec nevěděla, prostě nic neřekla, já vůbec nevím. Nevím, ani pomalu nikdo neví, s kým ty děcka má. Tohle nám tady prostě zůstalo, tady je máte a starejte se. No, nikdo o ní neví, nikam se jí nelze dovolat, ozvat se neumí, nic, prostě holka je fuč.
No tak ale kam je mám jako dát? Jsou to moje vnučky. Musím se taky o ně postarat. No, jsi starý. Ale jako, mě jste se na to nikdo neptal. Všichni chápej to, musím se postarat. A co já, jako já jsem vosk, nebo co já mám s tím dělat? Já jsem si to na starý kolena teda představoval jinak. Já věřím, že se jednou vrátí. Podívej se, jsou tady. Já bych hlavně... No, jsou právě. Když, když budete rozvádět nějakou debatu, řekněte mi, jak vy dva jste se seznámili a jak spolu třeba dlouho žijete, nebo něco, abych taky o vás věděla. No my, když jsme se seznámili, tak byl úplně jiný člověk. Právě ten problém je v tom, že se teďka změnil a furt bručí, pořád bručí. Jak dlouho jste spolu? My se spolu známe, já nevím asi, kolik to může být asi. No, asi bude oko 10 let. 10 roků. Kdo se zase stará, co já na to? Ne, jsme pořád u toho jednoho. Tady to je a teď to takhle bude. Hotovo. Kde jsem já? Říkám, nebyl jsem na tom zrovna nejlíp a Zuzana... No nejlíp, nejlíp, to znamená jako ubytovna nebo opravdu jako... No už úplně dno? Už úplný dno, no. Takže jako ulice přímo? No, teda to přiznávám, ale i to je život. Jo? A... Začal pít. No, Zuzana, to je starý, byl dobrá. Byl zmužený. Já jsem ho viděla na té ulici, tak jsem říkala... Bylo mi ho moc líto, tak jsem si říkala, tak potřebovala jsem něco spravit, tak jsem se ho zeptala, jestli by mě nepomohl, tak přišel a tak nějak jsme se spolu dali dohromady a zůstali jsme spolu, no. Ono toho nebylo jenom válej spravit zásuvky, tady toho bylo rozbitýho víc, no tak jsem opravoval, až jsem tady zůstal. Už vám zůstal, na dobrou. Už mi zůstal. Vy jste dobrák, Zuzano, opravdu. Ale tak no právě. No ale pořád vidíte ho, jak furt bručí. Pořád bručí, pořád se mu něco nelíbí. Ale nebyl takovej, když takovej nebyl. Se na to nikdo neptal, jste mě postavili před hotovou věc. Ale teď já řekl bych za to mohla. Klid, který tady byl, který jsme měli, všechno to hezký, je najednou prostě fuč. No, tanečí od rána do večera. Ta naštěstí je ještě, má nějakou výchovu. Ale jinak teda, já mám hlavu vždycky večer takovouhle. Na můj klid, o můj klid se nikdo nestará. A tak bys taky mohl být trošku mírnější. Když ty pořád jenom křičíš na ně, vůbec tě nezajímají. On právě i jako je ignoruje, jako prostě ho nezajímají. Tak je to všecko vlastně na mě, samotný. Já jsem na to všecko sama vždycky byla. Tak hlavně by to máte sama složitý, že jo? Právě. A potřeba bych pomoct. No a znovu se ptám, jestli já to mám složitý. Jestli nikdo neptá. Tady jsou děti. Tak se starej. Já vůbec nechápu, proč ten Román se takhle chová. Já tam pořád slyším jenom já a na všechno, na veškeré argumenty on má absolutně hloupý a nemístný odpovědi. No. Tak jako, právě se o ně musím postarat. Já se z nich nezblázním, tak co asi čekáš? Ale moje děti to nejsou, nakonec ani tvoje. Jsou to vnoučata, tak tady vychováváme vnoučata. Ano, moje vnoučata. Já jsem babička, tak já se o ně musím prostě starat. Tak se taky tomu občas zkus starat o mě. A já se o tebe starám málo. Čím se staráš, dostanu tady akorát tak najíst. Co povídáš? Máš všecko, co chceš, vždyť já se snažím, aby jsi byl spokojený. To v tom případě se asi já nesnažím, jako jo. Slyšte si, já vás přeruším, protože takhle já vůbec nevím, o co jde. Vy se tady říkáte jakoby nějaký informace. Já bych teď, Romane, poprosila vás, ať vezmete děti. Jdete vedle a my si se Zuzanou tady popovídáme, abych viděla a zjistila, jaký ona na to má názor a jak vidí tu situaci. Dobře, no. Mě tady umejte zadek. Běžte, holky. Já teď hlavně lituju vlastně děvčata. Protože když je někam, i když vlastní babičce odloží jejich máma, tak to je hrozně těžký. Hlavně pro Sofii, která je starší a všechno si uvědomuje, tak je to hrůza.
prosím tě, řekni mi něco o té tvý dceři. Ne, já ti nemůžu přece tady odkývat, že je normální, že dítě přijde, dospělý, nechá někde děti, vypaří se a ty nevíš vůbec, co se děje. Ona je opravdu jako feťačka nebo... Tak řekni mi o něco. Takhle, já jsem měla partnera, měla jsem s ním tu dceru. Partner se na mě vyprt, prostě utek. Odešel, nechal mě v tom samotnou. Neměla jsem peníze a musela jsem se prostě starat sama. Nebylo to jednoduchý, to byl těžký život. Ale protloukla jsem se sama, ta dcera prostě... Ty jsi na ní jako byla krátká, ona byla temperamentní, měla třeba problémy ve škole, jako nebo... Tak ona byla taková prostě hr tam, hr sem, prostě byla taková, někdy se mi pořádně jako neukočírovala, prostě byla jsem na to sama. Zuzana je opravdu odvážná žena, ale já tam zcela pochopitelně cítím, že má strach, co a jak bude, aby něco nepokazila. A já té dceři, co udělala Zuzaně, to je strašně hloupý, nezodpovědný. To se nedá jen tak odpustit. Ty děti potřebují boty, oblečení, teď ze všeho rychle rostou, že jo? Není to jednoduchý a potřebuju pomoc. Proto jsem si myslela, že mi ten Roman pomůže. Že prostě já, když si s ním chci o tom popovídat, řve, nadává, jde si to vylít na dětech, prostě seřve děti, z ničeho nic, prostě oni nevědí, co se děje. Chci to řešit, mám, prostě potřebuju si to s ním, co ho trápí, aby jsme se nějak společně domluvili o tom, prostě, teď můžeme najít nějakou společnou cestu. Ty jsi prostě tě tak hodná, že si fakt jako úplně na tobě vidím, že si ze srdce přeješ, aby ten Roman našel tu cestu těm dětem. No tak hlavně bych chtěla, aby bylo všecko tak nějak v klidu, aby se prostě zžili, aby to tady fungovalo. No a pak je tady ještě jedna věc. Jakou myslíš jedna věc? Prostě jsem nemocná. Jako hodně? Nechci rozvádět, ale ráda bych, aby proto prostě se pak třeba aby bylo postaráno o ty děti, tak aby víc ten Roman prostě k ním tu cestu našel, no. A můžu se ti zeptat, co je to za nemoc? Nebo o tom nechceš mluvit? Já na tebe nebudu tlačit. Já budu za Romanem teď. Jo? Dobře. Co mi teď hrozně překvapilo a bolí mě to v podstatě u srdce, je to, že mi Zuzana řekla, že je těžce nemocná. Já to znám ze své vlastní rodiny, umím se do toho absolutně vcítit a myslím si, že tohle Roman se musí dovědět. Romane, můžeš mi říct, proč vedle si se choval tak hrozně? A jak jsem měl asi reagovat? Já si myslím, že to je normální reakce. Dělám, co můžu, náš klídek, který jsme tady měli, je najednou fuč, no jsme se celkem v pohodě a najednou prásk. Máte je na hrbu, tak se starejte. Teď nám tady tohleto zůstalo a teď... Tohleto myslíš jako vnoučata? To nejsou to, ale to jsou živý bytosti, to jsou děti. No dobře, to sice jsou, ale mě se nikdo neptal. Tady jsou a starej se. Přijela jsem její dceruška, tady dělala a jednou vzala kramle a tohleto tady zůstalo. Teď
Je to jak míček, ode zdi ke zdi. Ale dělej, prosím tě, starej se. Romane, kde je to moje? Život prostě, tohleto není jako hra s míčkem. Tohleto je život. Život prostě se nějak vyvíjí, dobrý, stalo výborně. Se to. A... Ano, rozumím, ale ty tady nežiješ, ty si sem přijedeš, já ten tvůj pořadek občas na to koukám a je velmi dobrý a šikovný rozdávat rady, ale tady žiju já. Žiju tady s těma. Fakanama, protože ty děti nejsou ani vychovaný. Podívej se, malá ta si tady ječí, jak to. To je úplně jedno, Romane, že jsi jsou vychovaný, ale to do toho patří taky. Vychovaný. Jednou Ježíš, prostě Maria, ty ne, se tak ty, chováš. Ty si sem přijedeš a začneš tady být děsně chytrá. To bych uměl taky. Přijedeš někam a vyprávět jim tam, jak by to měli dělat. Ale já si tady žiju, nebo my si tady žijeme. A děláme si tady dovolíš, svoje. Dovolíš, abych ještě do toho vstoupila. Já nemusím být extrémně inteligentní, abych tuhletu situaci docela jednoduše vyhodnotila. Nicméně, jsou to děti. Chceš, aby ty děti skončily buď v dětském domově, nebo na ulici? Jsou to prostě vnoučata tvý ženy. A tím, jak se chováš, tak tu ženskou to v podstatě ubíjí. Ty stále jenom slyším ty a tvoje pohodlí. Ty se normálně úplně, jako distancuješ od té rodiny, ty se vyčleňuješ. Já, když bych je potkala před těma 10 lety a věděla bych, co mě čeká za těch 10 let teď, jak se chováš, tak tě normálně kopnu do prdele, ať si tam zůstaneš. To jsem takhle domluvila, mě nezajímá už žádný tvůj názor. Takhle můj názor je správný. Špatně se chováš a zamysli se, kdo ti pomohl, a tak třikrát tolik musíš se snažit víc, aby si ty zase pomohl někomu jinému. Nejseš retard? Zamysle se nad tím. Musím říct, že teď už mě fakt Roman štve. Je drzý, oprsklý a i když se říká, že s věkem přichází moudrost, tak v jeho případě to rozhodně neplatí. Monika sem přijela, napovídala tady spoustu věcí, který nemůže znát tak, jak to tady funguje. Já nevidím v tuhle chvíli důvod, proč není svý chování, jednání. Takhle chytrej umím být opravdu taky. Přijet někam a vychrlit tam svý moudra a zase vypadnout. Ale ten reálný život je někde jinde. Ne tam, co si myslí Monika. Už jsem se lekla, že normálně nejste doma. Já to jsem akorát dovařila. Čau, takhle brzo ráno? No, musím jít s předstihem, protože ten je nedočkavej. Podívej, už tam ujídá, no. Ahoj. Nazdar. Si nandáváš jídlo? No, trošku hlad mám, no. Tak pojď dál. Tak pojď, pak si to nandáš. Hele, čau, holky. Máme návštěvu? Okay. Čau. Dovolíš? Jsi se celé zmalovala. Obličej. No právě. Tak co? Včera přemýšlel jsi o tom, o čem jsme se my dva spolu bavili? No, přemýšlel, ale... No a přišel jsi na co? Nepřišel jsem na nic. Jak na nic nepřišel? No, protože se to nedá změnit. Jak nedá změnit? Nechápu, jako důvod, prostě... proč by se to nedalo změnit. Jako, že seš tak zahladěn ne, to, já jsem, to sám jsem do prostě sebe? Já... Můžeš mi prosím tě, já nevím, co bych ti na to řekla. Já bych chtěla o tebe v podstatě, abys mi aspoň slíbil to, že budeš slušný a nebudeš křičet a dělat špatnou atmosféru Zuzaně a dětem. To můžu. Můžu, ale... Jaký ale? Ale neexistuje. Buď ano, nebudu hlupákem a sobcem. Ale já nejsem hlupák. Je to hloupý. Ty posloucháš někdy sám sebe, jako, nebo opravdu jenom si jedeš to svoje? Jako představ si,
dně. Mám se postarat o děti a budu říkat, že mě to nevyhovuje, že chci jinak žít a pořád tohle tu budu mlejt. Je to normální? Normální co se o mě řekne, že jsem hloupá? Ale já to přeci nedělám. Děláš. To je hloupost. Já bych prostě o tebe chtěla aspoň tohleto. Aby si po nich nekřičel, byl příjemný a choval se prostě už jako si dospělý chlap, ale tak se tak podle toho chovej. A hlavně už neměj ty příšerný sobecký komentáře, jaký máš doteďka. Můžeš mi to slíbit? Můžu. Tak bezvadný. Ale? Ne, ale prostě slibuješ nebo ne? Slibuju. Tak, je to tvoje rodina, váš život, jsem ráda, že jsi mi to slíbil. Super. Můžu jít? Můžeš. Sofie! Sofie, pojď sem! Tak bude to! Co je? Co tak nadává? Pojď sem. Můžeš mít, co to je tady za bordel zase? Jsem ti říkal, kruciál, abys po sobě uklízela. Podívej se. Hele, můžeš mi říct, co tak nadáváš na ní? A když se podívej, takovýhle bordel tady na sebe. Jsi ty vůbec normální, já tak... No co normální? Ty trošku vody, co se tě z toho naděláš? Teď se na to podívej. Ježišmarja, takhle kus hadru. A na co to bereš ty? Prosím tě, ty to koukej se takhle. Na co to bereš ty, Herko, dej to sem. Dej to hned, nech toho. Máš si to učit, si udělá bordel, tak si to učit sama. Co tady budeš tady, dej to. Ježišmarja, to by se nám už opravdu normálně hrabe tebe. Co ti vadí? Co by mi hrabalo, podívej se na ten bordel. Ježi, dej tě to voda, bože můj. Ale jaká voda? Je to žiravina nebo... Ta holka si to může uklidit taky, ne? Ona si to uklidí a to by prostě vadí všechno, tak víš to, tak si to uklid sám. Co by to uklízel já, si to nenadělal. A neřívej mi do toho ucha. Mě úplně bolí z tebe hlava. A to udělá sama? Ale tebe vadí absolutně všechno, chápeš? Jaký všechno? Proč mám uklízet bordel, který jsem neudělal? Bože můj, vždyť je to normální. Aby to po sobě voda uklízela. Není to žiravina, no je není. To voda. No a co? A ona je děcko. No tak až se po sobě naučí, jaký uklízet. Ano, ale to můžeš říct normálně, ne? Ježíši Kriste. Podívej se na tu malou, takhle zmalovanou. Já ti to je to normální? Sofie, ano? Můžeš prosím tě po sobě uklidit tu vodu. A to by musela ale přijít, kdybych takhle na ní volal. Já jsem viděla, že jde z toho pokoje. No ale za jak dlouho? Ne, a za chvilku. A se do toho, že to uklízí. Ne, to proč? Ty jsi absolutně nesnesitelný člověk, nezlob ta holka nemá žádnou výchovu, dělá si, co chce. No, nemá. No. A víš proč? Protože ty jsi ten špatný příklad. No, já jsem špatný příklad, já jenom chci, aby po sobě normálně uklidila. Ale dá se to říct, za prvé, je to jenom voda, za druhý se to dá říct normálně. A ty se na to vykaš, jako a proč to uklízíš? Ty to neuklízejí. Já jsem řekla... Dej to sem. Dej sem ten hadr, Herko. A ty to máš ucí. Koukej to ucí. No. Proč to nemohlo být takhle normálně? Je to, víš proč? Protože ty jsi tady nenormální. To já jsem ten nenormální. Ano, ty jsi tady normálně vyvolal takový konflikt, že to je Já ale co se do toho, kručina, to je, kdyby do toho kecala vlastní matka. Co měla kecat matka do výchovy? Jaká matka? No ty jsi tady jak matka. Ano, ty jo. No na co? Abych ti poradila, jak se máš chovat. Ale to by to nejde. No to jsou mi rady teda. To, co má dělat to je dítě, strašný. Tak to nakonec dělá manželka. Co se stalo? No jenom rozlila vodu, jenom vodu rozlila, takovej řev. Vidíš to? Takhle se nesmíte nikdy chovat. Fakt jako úžasný tohleto. Nevím na co. Fakt jako. Dítě v 9 letech neumí po sobě uklidit. Tak se tam hrbí, dělá všechnu práci za ní, kterou nemusí. Teď to dítě nemá výchovu. Když řeknu, běž, uklid to, tak se snad seberu a uklidím to. A šlo by to bez řevu. Jenomže takhle je to furt, ta malá neposlouchá vůbec, zmalovaná jak indián, kdo to kdy viděl. Jaký dost? Miminka spínka. Jo, miminka jsou tady všude okolo. Tak nemusel bych zvát, kdybyste poslouchali. To je opravdu... No, kdo to nezažil, tak snad neví, o čem to je. Tohle to a ta si sem přijede a budeme tady rozdávat moudrý rady. Výborný. Fakt skvělý. Na to jsem čekal. A takovýhle vtipný rady. Úžasný. Nebrat. Co je? Nebrat. Nebrat.
Nebrač. Nebrač. Pojď, dítě, je to jenom voda, prosím tě, vyprdni se na ní. Kvůli vodě takový hřev. A ty opravdu musíš po sobě trošičku uklízet. Pojď, tamhle si to vezmi a dotři to. Jo, tam, tak šikovně. No a to je furt tohleto. Chceš, aby ta holka něco udělala? Ne, ta to stejně neudělá. Nakonec přikluše manželka a jde to udělat za ní. Pro boha, proč? Dítě jí 9 let. Normálně to může prosím udělat. Prosím tě, přestaň už tady vyřvávat kvůli obyčejný rozlitý vodě. Ale to není jenom s vodou. Ale je nejstrašnější je to, jak ty uděláš teatr kvůli takovýhle blbině. Pro ty... tebe je to blbina. Pro mě to je běžná realita, tohleto. No, to dítě si po sobě neumí nic udělat. Dítě malá, musí se to máš naučit. Máš pocit, že v 9 letech ano, je malá? Je pořád malá. Ano, já si myslím, tak. Že v 9 letech to dítě si po sobě musí umět dokázat. Uklidit. Nechci po ní, aby měla nádobí. Krucinál učit blbou vodu snad není takový problém. Neřvi, je to nesnesení. Opravdu, už přestaň. Už to stačí. Už jsi řval. Až budu zvát, tak budu skákat tamhle skleničky z té skřínky. Už jsi řval. Už si udělal no, tady peklo. No, tak tomuhle říkáš zvaní, koukni se, připadá ti to normální? Že mají všichni po náladě, že děcka se tě bojej. Jsi spokojený? Super. No to nejsem, ale jak to asi mám dělat jinak? Normálně to s ní nejde. Normálně to... Učíš dítě návykům tak, že řveš, anebo mu to v pravidelných intervalech vysvětluješ, až se to naučí. Zkus zapojit mozek. Jaká za A je správně, nebo za B? Přesně se hádat. Za A je správně, říká se to pomalu. Jenomže vracím se zpátky k tomu, její 9 let. Ano, a já ti říkám, letech že to dítě má mít už nějaký návyky. Má lauter s prominutím. Teď mluvím já. Já ti něco řeknu. Varianta A je správně a 9letý dítě je pořád dítě. Proto se mu říká 9letý dítě a nedospělý člověk. A to neznamená, že 9letý dítě nemůže mít výchovu? Ty ho musíš vychovávat, ne řevem. Aha, skvělá rada. Ty sem pojď sednout a můžeš to dělat místo mě. Miminko spíte. Výchova. Bych chtěl vidět. To musíš pochopit. Výchova děti. Tak. No, se tam hrajte. Já jdu radši... tu koupelnu dotřít za vás, to bude akorát vypadat, tak já nevím jak. Teď mě fakt Roman opravdu to, co udělal kvůli vodě, to snad absolutně není normální. Teď je to jenom rozlitá voda. A on tam prostě řve a vříská a scény dělá, jako kdyby se fakt stalo něco závažného. On chce po 9letý holce, aby se chovala zodpovědně, ale přitom sám se tak vůbec nechová. Potřeboval by fakt nakopat do prdele. Holky, vy jste si vlezli sem, ani se nedivím. Chci se tě zeptat, tohleto fakt trvá celých půl roku od té doby, co holky přišly sem? Já jak strašně řval, já jsem si myslela, že se tam urvalo umyvadlo, nebo já nevím co, ale... Já u něho nechápu, jak může být tak strašný sobec. A řvát na děti takovým způsobem, jako teda řval na tebe. To je hrozný. Jak... No, prožíváš to 100% strašně, ale řekni mi, co si o něm myslíš třeba. Že by se měl zase... Jak říká babička, že byl předtím hodný, tak by se zase... Aby zase byl hodnej. A ne, aby na nás křičil. Jaký ty máš pocit v tu chvíli, kdy na tebe strejda ječí? Když na mě křičí kvůli něčemu, tak to radši udělám a zkouším vydržet, aby se neplakala. Takže chceš se ti v tu chvíli brečet? Zkouším, ale... Pak, když začnu brečet, tak křičí víc. On ještě křičí víc? Mhm. A dostaneš i někdy na zadek? Jenom jednou, ale já už si na to moc nepamatuju. Radši? Hraju si radši se ségrou a zkouším se tomu vyhnout.
zase, aby se nedostala. Zkouším ho pořádně poslouchat, nebo uteču a schovám se někde. Radši. Aby mě... Suzano. Já se bráním. Nejde, přece není normální, aby děti se schovávaly před někým, kdo je má vlastně chránit, když oni to mají prostě těžký už tak. Chápeš to, dítě? Máma nechala tady. Ale... A ještě se má schovávat před někým, nebo v 9 letech si má úplně pohlídat všechno, aby neudělal nějakou chybu? Právě proto jsem chtěla, aby to prostě klapalo, aby měl k ním pěkný vztah Roman, a on prostě pořád je to horší a horší, a to je právě ten problém, který to křičení, to pořád nejde, to furt to není ke konci. Já se snažím s ním o tom promluvit, no on si pořád nedá říct, pořád prostě nechce o tom ani slyšet, jakoby pominutej. Prostě. Tohle to není, asi ty rozmluvy a vysvětlování asi k ničemu nevedou. To není ta správná cesta. To prostě není ta správná cesta. A co mám dělat teda, no? Váš byt a vy musíte být to bezpečí pro ty děti. Protože ať je to jak chce, tak je tady nechala jejich máma a odešla pryč. A že si myslí, že ty děti si to neuvědomujou, tak to tak prostě není. Řekni mi, bojíš se strejdy? Bojím. Kde seš radši? Tady nebo ve škole? Ve škole, že tam nikde na mě nechcečí aspoň. Suzano, k tomu není co říct dál. Takže, Romane, teď bych ti ráda objasnila to, co jsem se teď dověděla a proč tady jsme. By mě zajímalo, povídej. V ložnici jsme si povídali se Zuzanou a s dětma a já jsem se dověděla, že děti se ti bojejí. Dokonce, když jsi doma, tak se před tebou ty děti schovávají, aby tě nemuseli potkat. To myslíš vážně? Přesně tak, vážně. Tvoje žena k tobě přestává mít respekt, přestává tě mít ráda, protože před těma 10 lety, kdy tě doslova a do písmene... A to jsi říš jako z jednoho dne, co jsi sem přijela. Tak, přesně, opravdu, ne ze dvou. To je výborný. Dneska ty mi do řeči. Mě to nezajímá, jako ty tvoje argumenty, nechám, absolutně. Tak já ti to právě, když ti necháš mluvit, tak já ti to vysvětlím. Sebrala tě doslova a do písmene normálně na ulici. A ty se tam velice rychle můžeš vrátit, protože já jsem ti tady přinesla tu tvoji tašku, s kterou jako, si ty... Jako když uděláš ze mě srandu. Nedělám. Ty mě budeš vyhazovat z baráku. Chavče, tohle je život, tohle je realita. Tady realita je to, že mě cizí ženská vyhazuje z bytu. Já na to možná právo nemám tě vyhazovat z bytu, ale vyhazuješ z baráku. Tvoje žena na to právo má. Ty jsi přišel s nahou prdelí a taky teď budeš s nahou prdelí opětovně na ulici. No to pěkný kulový, já si tu tašku vemu a jdu domů. Dej mi ty klíče. Jako děláš si srandu. Ty jsi opětovně znovu bezdomovec. Přesně tak. Já ne. Cizí ženská mi, dej sem ty klíče, mi nebude brát klíče, Hergot. Nebude ti nikdo vracet klíče. Ty se chováš tak, že si tohleto přesně zasloužíš. Řekni mi, kamaráde, jak můžeš... Kamarádi nejsme, na to zapomeň. Můžeš laskavě bejt tak hnusně bezcitnej, když jaké tebe někdo sebral na ulici, těm dětem se takhle chová. Hrvá tam, despoticky se chová. Dostanete, co ještě by si chtěla? Bydlej u Zuzany a ty místo, aby si byl ostrovem a ještě oporou těm dětem a svý ženě, tak se chováš jako dobytek? Víš co, nemá tahle ta rozmluva už vůbec žádný smysl. To mám jednu nemá. Jedinou otázku. No. Miluješ ještě svoji ženu? Ano, stále. Teď ti chci oznámit, že tvoje žena je těžce nemocná. Na. Po této hádce vidím Romana jako hlupáka, sebestředního člověka, obrovského sobce.
Ahoj. Ahoj. Kde je Roman? No, není tady, já ti to řeknu v kuchyni. Takže, já jsem se strašně pohádala s Romanem venku. Donesla jsem mu tam tašku s věcma. A řeknu ti proč. Protože ty jsi ho prostě zachránila z ulice. A mně se zdá, že na tohle zapomněl. A začal se teď prostě chovat jako blbec, jako ohromný sobec. A ty ani holky si to prostě nezasloužíte. Takže já jsem mu chtěla názorně ukázat, že když tě ztratí tvoji lásku, že by mohl zase skončit tam, kde jsi ho našla. Že by si měl uvědomit, že ten domov, ty a děti, jste jeho všechno. A co mu sebralo veškerý argumenty, způsobilo to, že jsem mu řekla to, že jsi vážně nemocná. Musela jsem mu to říct, abych ho v podstatě jakoby probrala. Nezlobíš se? Musí to vědět. Což, na to můžu říct, no. Ale já dneska toho mám už dost. Dneska už to stačí. On se určitě vrátí. Ale doufám, že si prostě uvědomí, že takhle to dál nejde. Jo. Zítra se uvidíme. Ahoj. Zítra. Čau. Zuzko, tak jak to od toho včerejška u vás vypadá? Předpokládám, viděla jsem, že přišel. Chvilku potom, jak jsi odešla, tak se vrátil a tam hodil tašku do předsíně a odešel zase pryč. Někde celý večer byl pryč a od rána se mnou prostě nemluví. Takže vy máte tichou domácnost? Vůbec nereaguje a nechce se vůbec bavit se mnou. A... No, já ho nerada budu teď trošku obhajovat, ale musíš si uvědomit, že to je prostě chlap a že ty mužský mají nějakou takovou tu mužskou ješitnost a že tady nějaká vaše rodinná situace se rozebírá v podstatě před celým národem, že? Což já jsem opravdu včera byla na ní strašně nepříjemná a udělala jsem to kvůli tomu, aby se zpamatoval, aby to pro něj jakoby byl šok, jo. Nicméně já pro něj mám tady nějakou věc, kterou bych chtěla mu předat osobně, takže si bys ho mohla zavolat. Zkusím. Romane! Já tam nejdu. Jak jako nejdeš, prosím tě, já dneska odcházím, chtěla bych se s tebou normálně rozloučit jako inteligentní člověk. Pojď, chci ti ještě něco předat. Díky. Super. Takže prosím tě, chci navázat na to,
co jsme prožili my dva spolu včera venku. Bylo úžasný. Možná se ti to v některé chvíli zdálo až moc vyhrocený. No samozřejmě, jako já si myslím, že to bylo docela za hranou. Možná chvílema ano. Protože ale mě udělala blbce především. Jsem to udělala schválně, aby si si některé věci uvědomil. To, že ti... Tady vypadám prostě v baráku jak idiot. Viděla jako to celá republika. Idiot si vypadal tehdy a byla to ostuda tehdy, když jsi byl opravdu jako normální, zdravý chlap na ulici. To byla ta ostuda. Nicméně já tady pro tebe, jenom pro tebe něco mám, aby ses na to kouknul. Hlavně se zaměř sám na sebe. Na. A prostě vám přeju, aby ty si pochopil, co v nich máš. Že nejsi strejda, ale že jsi děda. Chci, aby jsi si vzpomněl na to, jak jsi žil před 10 lety. A aby jsi se začal podle toho chovat. Já se s tebou rozloučím, já strašně ráda jsem tě poznala. Ty se opatruj. Děkuju. Dbej na svý zdraví a doufám, že si to všechno uvědomí. Děkuju moc. OK. A vy nezlobte babičku. Jo? Ahoj. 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 Já jsem teď Romanovi odevzdala vlastně DVDčko. Je tam vlastně nahráno celé naše natáčení, všechny tudíž naše hádky, jeho chování a reakce vůči dětem. A já doufám, že když uvidí v klidu, s odstupem, sám sebe, jak se chová a jak je hrozně necitelný, jestli uvědomí, že by měl prostě dát jiný začátek. A že si uvědomí, že kdyby nebylo Zuzany, tak je pořád na ulici a že by měl být oporou nejen jí, ale i prostě svým vnoučatům. Tak jsem tady znovu po 14 dnech. Hlavně proto, že minule jsem ti něco dala, aby ses na to kouknul. Takže první otázka, která mě teda hrozně pálí, je, když jsi si pustil to dívko, viděl sám sebe a byl by si v roli diváka, co by si sám o sobě myslel? Nevím, a popravdě řečeno, asi bych si představoval, že ten člověk je docela sebestředný hňup. To přiznání, tohle jsem až tak nečekala, ale myslím si, že když jsi tohle to uvědomil, že máš dobře nakročíno. Takže moje druhá otázka je, že jaká je tady největší u vás změna? Je tady nějaká vůbec změna? Trochu je. Jako nejde to úplně, ale jako pomáhá mi. Dětma už jako to dokáže, mám, může být na něj teďka spole. Šetříš se? Aby si měla prostě nějaký odpočinek, aby si byla prostě, aby si to zvládla, byla si zdravá? Teď mě to právě už jako je daný, protože se opravdu můžu opřít o Romana, a což je to nejdůležitější, co jsem potřebovala. Snažím se ten prostor, aby si mohla odpočinout i tam vytvořit. To je hrozně důležitý. Moje ještě poslední otázka je, že neděláš už ty věci jenom mechanicky, aby se najedli, měli kde spát, ale že to děláš i srdcem trochu? Určitě. To mě úplně stačí. Takže nebyla jsem tady zbytečně? Rozhodně ne.
Takže i já vám děkuju. Opravdu. My děkujeme taky. My děkujeme moc. Už při prvním rozhovoru vlastně s Romanem jsem pochopila, že je tak sobecký, sebestředný, že nic jiného nepomůže, jedině to, že uvidí sám sebe, jaký vlastně ve skutečnosti je. Proto jsem vlastně mu dala DVDčko, aby se na sebe kouknul ne jako Roman, ale jako divák nebo nezávislá osoba. Myslím si ale, že to, co jsem viděla teď, má velký prostě posun. Že si opravdu uvědomil plno věcí a hrozně oceňuju to, že byl sám ze sebe znechucený. A v tomto případě jim obou dávám do budoucna hodně, hodně šancí, že budou spolu a že to spolu zvládnou, ale chce to jenom ještě trochu času.